Tady taky vence, máme v republice, taky jsme vytrádi jeden z nich, který máme teď na startovní rampě. Přivezli nám ho ukázat Lubomír Denkl a Jiří Horák. Určitě je se na co dívat, protože tohle už je vlastně historický vůz. Jiří Horák, tak ty dominovali nebo sbírali vítězství absolutní na přelomu 80. a 90. let. Jak to mistrovských regionálních tak mistrovství Evropě, dokonce tohle auto. Thank you.
Lubomíra Peťa a Jiřího Hráka na cílové rampě, oni jdou v rámci té Mapples. Tam bohužel jsou silnější a rychlejší vozy, tak doufáme, že pánové si to pěkně užili. Pohádu 2 plus 13.